Vážení cestující, na nástupišti číslo 1 druhé koleji nastupujte do osobního vlaku číslo 5817 Ring S2 společnosti České dráhy ve směru Kolín. Pravidelný odjezd 11 hodin 1 minutu. Osobní vlak číslo 5817 Ring S2 společnosti České dráhy ve směru Kolín odjede z nástupiště číslo 1 koleje druhé. Ukončete prosím nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Jindu hlavní nádraží. Rychlý číslo 930 Krakonoš, linky R10 společnosti České dráhy ze směru Trutnov hlavní nádraží. Pravidelný příjezd 11 hodin 0 minut, přijel nástupiště číslo 1 na koleji 4. Vlak dále pokračuje ve směru Praha hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 11 hodin 2 minuty. Prosím, ukončete nástup. Vlak je připraven k odjezdu. Vážení cestující, rychlík číslo 13.04, linky R23, společnosti RegioJet, ze směru Kolín, pravidelný příjezd 11 hodin 35 minut, který dále pokračuje ve směru Lysá nad Labem, Mělník, Ústí nad Labem Střekov a Ústí nad Labem hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 11 hodin 37 minut, přijede k nástupišti číslo 1, na koleji 4. Upozorňujeme cestující, že je zakázáno vstupovat do kolejiště před zastavením vlaku.